Co to vlastně víme, pane architekte? Turné do Rosiny, paní profesorko. Ovšem nám mužům svědčí spíš bev a lamo. To je ovšem taky zajímavé. Já například při svém povolání vůbec nestačím vařit. Já se tva stačnu sníst něco v kantýně v akademii. No to já taky. Já z vizity do kantýny, z kantýny na pacienty, já než se stačím vydesinfikovat, tak je večer. Snad nebudeme pány unavovat vařením. Ne, ne, naprosto, paní doktore, neunavuje. Nám totiž není nic cizího lidský. Ovšem, s prominutím, to je taky zajímavé, že Marie Sklodovská-Curie, první profesorka v profesorském na pařížské Sorboně, ta se taky starala o domácnost. No. No, on je vůbec dnešní život plný absurdit. Já mám ten den, dámy, že to nejlépe vystihuje dnešní drama ve své elegantnosti. No, pochopitelně. To byste ani nevěřil, kolik je dneska mezi lidma zhoubné leukémie. To je choroba krvina. To pánové vědí. Mladý pane, prosím vás. Co je? Prosím vás, nemohl byste mě svést? Svést? Já? Proč zrovna já? Nezlobte se, já nemůžu na nohy. Já bych vám to třeba zaplatila. Helejte se, kdo je dneska zdravý, mě bolí hlava, zuby, lymfatický žlázy, mám deprese a špatně je mě furt. A to byste chtěla riskovat, aby vás takovej chorej ubožák vozil? Ne, to ne. No proto. To pořádně, nebo ti jednu fláknu. Se pobleju. Aby ses neposral. Furt králíka, každý den máme králíka. Ani Pinga to už nežere. Víš, Pingo, že už taky nechceš králíka. Já ti dám Pindu, to budeš koukat. A zvedni to, Hýmel. Za takovýhle pěkného králíka, co by děti tamhle v Africe dali, jen se koukni v televizi. Podá to ukazuje, jaký mají hlad. Ale vy nevíte, co mám u roztažnosti, co byste do té huby dali. Já vám to podržím, paní Škopková. Mně to nevadí. Jen ho nechte, všeho neubyde. Máš to u mě, kámo. Žádný lítání domů a učit se! A vy to taky držte pořádně!